Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás radostí vítám u dalšího rozhovoru. A dnešním hostem je náš oblíbený nejen komik, ale i odborník na psychosomatiku Ondřej Suchopar. Ahoj Ondřej, vítám tě. Vážení diváci, vítám i vás. Se smíchem jde všechno líp. Děkuji Adriáně za krásný úvod. Doufejme, že všichni se po tomto rozhovoru budou tak smát, jako jsme se smáli těsně předtím, než jsme začínali. Proto jsme v takhle rozverné náladě. A já mám pro vás dneska informaci, která vás snad jako potěší, jako vás všechny. Jo? Budu takhle koukat do toho okénka, ne jako ve studiu špatně na ty kamery. Ale snad vás potěší to, že mám pro vás finální řešení všech vašich problémů. A není to jako tenkrát na těch poutích ten hadíjet, jak se prodával, jo? Jak to tam měli, kupte si hadíjet a můžete tím vylečit úplně všechno. Je to opravdu práce s psychosomatikou, přátelé. Je to takhle jednoduché. Jo? Emoce, nemoce, všechno začíná úplně jednoduše od vědecky podložených věcí, kdy po těle máme nějaká torzní pole a do těchto torzních polí se ukládají takzvaná miasmata. Jo? Jinak vy tady sedíte se mnou dneska v mé ordinaci, kde jsem vyspovídal tisíce lidí a z těch jsem vytestoval, kde je jaká emoce uložená po těle v těchto 18 torzních polích. A teď, co se děje vlastně u vás, když prožijete nějaké traumatické události ve svém životě, řekněme, jo? Nebo já se vždycky ptám svých klientů na to, jaký byl vztah vašich rodičů mezi sebou jednou větou. Jo? Zkuste si udělat tenhle domácí úkol na začátek. Vztah mých rodičů mezi sebou jednou větou. Jo. Pokud řeknete špatný, hrozný, nebo nikdy spolu nemohli být, nebo máma třeba odešla, nebo táta odešel v nějakém věku, hup, vítejte, nejpozději po 40 máte problémy. A nebo řeknete, že to bylo dobrý, a možná si trošku nalháváte ty věci, a nebo řeknete, že to bylo skvělý, že rodiče byli úplně báječní lidi, kteří nikdy se nehádali. Jenom já nemám to štěstí v životě, nemůžu najít toho partnera, ani tu práci, dělám třeba věci špatně, jo? Nebo jsem příliš hodná, vychovaná příliš tak, jako abych vycházela všem ostatním vstříc, jo? A pak se člověk jenom diví, že vlastně jako mu nefungují ty ostatní věci, protože všechno má být vyladěno správně. Tak, to je jenom takový úvod. Můžu vám, přátelé, ukázat i po těle, jak jsou ty torzní pole. Ono to vychází totiž jako z toho, že to je čínská medicína původně. Akupunkturní body. Takže to tady známe 5000 let. A moje partnerka studuje čínskou medicínu, takže já vím, jako, jak oni vnímají ty jednotlivé místa v těle a kolik tam pod tím znají emocí. A hned se k tomu za chvíli dostaneme. Takže neutíkejte, řešení všech vašich problémů jsou emoce, nemoce, psychosomatika a tady máte obrázek, jak jsou ta torzní pole po tom těle rozprostřena, přátelé. Oblast první čakry, vždycky máme plus, minus a neutrál torzní pole. Každý z těch bodů se točí levotočivě 60 000 otáček za vteřinu a tři skládají jednu čakru. Jo, to máte všude různě po těle. Tohle bolí každýho, tohle ten bod skoro. To jsou zára, bedra. Speciálně ženy, když se moc rozdávají všem ostatním. No a ta teorie, která je zároveň i mojí denní praxí, je, že do těchto torzních polí se ukládají emoční prožitky. To znamená, když řeknete, jak už jsem se ptal, vztah vašich rodičů mezi sebou jednou větou, blbý, a řeknete mi to třeba jako kadeřnice, která mě včera připravila na rozhovor, že mě stříhala a já jsem u ní byl pár měsíců dozadu, nebo měsíc a půl, něco takového. A ona říkala, že jí strašně bolí nohy. Mladá holka. Jo? Bolí mě nohy. Já říkám, co se vám stalo v dětství, jaký byl vztah rodičů? No příšerný táta odešel, když jsem se narodila. A už ho nikdy neviděla v podstatě. No a co se nestalo? Ty nohy, pochopitelně, jsou zatížené. Období dospívání, věku 0 až 7 let, pardon, řeknutí. Já takhle na obrazovce, když vidím jenom sám sebe, nevidím Adriánku a je to velice, velice zajímavý se koukat jenom sám na sebe, takhle přátelé. Narcis nejsem, ale kytky mám dneska hezký tady. Lilie.
Tak, klidně mě takhle nechte jako vrvou, protože já se pak zastekávám, že si koukám sám na sebe, já se sám se sebou nerad povídám, radši odpovídám ty klienty. No a co to o tobě vypovídá, Ondřej? 0 až 7 let, sám se sebou jsem radši sticha, koukám tak jenom na moře nebo na hory, anebo na pejsky své. Tak, 0 až 7 let jsou nohy. A ta kadeřnice řekla, že jí ty nohy bolí, mladá holka. No a včera jsem přišel, to jsem je zkrášila pro vás, přátelé. A co se nestalo? Ona říká ke konci, no a já jsem teda na tu vaší radu toho tátu našla. A šla jsem si s ním popovídat. A co se nestalo? Jsem vám chtěla říct, pane Suchopáre, že moc děkuju, že mě ty nohy přestaly bolet. Zároveň, a to nesmím říkat jako nikde, jako úplně oficiálně, mám nějaký dar. Jo? Mě psali teďka z platební brány, když mám ty kurzy, že jo, tam. A říkali, nemůžete mít na webových stránkách napsáno, že máte dar od Pána Boha. To vám nebudou fungovat karty od nás. A já říkám, dobře, tak toho nemám. Tak ať se to děje, jak se to děje. Takže dar mám, nemám. V každém případě, každý, kdo v těch kurzech začne pracovat, cítí, i když začne pracovat libovolně, kdykoliv, kdekoliv, jakkoliv, podle návodu jednoduchýho, tak ti, kteří cítí energie, tak cítí najednou, že tam někdo s ním je a že někdo s nimi jim pomáhá. No, to cítí v tom těle, v té energii. No já bych strašně rád, vlastně proč tuhle práci dělám. Protože, a jedna, vím, kdo jsem, vím, proč jsem tady a vím, jaký je můj úkol. To jsou ty tři základní aspekty. To by si každý mohl najít diváku sám, jako říct si jim, vím, kdo jsem, vím, proč tady jsem, vím, jaký tady mám úkol, jako baví mě moje práce, nebaví mě práce, baví mě vztah, nebaví mě vztah. No a mým cílem je zvedat tuhle tu společnost. Proč? No, aby lidi, kteří vlastně projdou mojí péči nebo kurzy, tak aby byli schopní si nastavit své vlastní hranice, aby věděli, kdo s nima manipuluje nejvíce a řekli, ne, my už ten drahý produkt nebudeme platit, my už nejsme blbí, my už víme, že když ho prodáme fotovoltaiku a pak si ho koupíme zpátky, tak platíme 15x tolik za něj. To se musí změnit. Jo? Dám příklad svůj osobní. Jo? A nebo prostě jako začnou se sami pomáhat mezi sebou. Co jsem se vždycky snažil, ve svých rozhovorech jsem často zmiňoval jako spoustu lidí, jako říkal jsem si, když někdo dělá nějakou svoji oblast práce, dobře, proč neřekneme jako o těch lidech, aby jsme si jako my jako pomáhali, jako ti, jak mi kdysi řekl ve snu, Sai Baba, seš spolupracovník světla, no tak prostě děláme, co můžeme, jo? A i vy, přátelé, dneska, pokud budete poslouchat ten rozhovor, podíváme se nějaké příklady toho, co se dá zpracovávat v těch osobní praxi nebo v kurzech, tak aby i vy jste měli motivaci, tak vám ke konci rozhovoru řeknu, protože z toho vážím, že si na tenhle ten rozhovor koukáte a vážím se toho, že koukáte na cesty k sobě a vážím se diváků cest k sobě, tak vám dám svůj kód na rozhovor na transformační kurz v tomto rozhovoru na konci. A ten slevový kód bude na 10 000 korun, tak abyste si mohli jako trošku pomoct. A k tomu se ještě vrátíme. Jo? Tak poprosím zase Adriánku, ať se nekoukám sám na sebe. A já dokonce bych ti i položila otázku, jestli můžu. Já jsem takový plynulý tok. Ty jsi v minulých rozhovorech už představoval tvoji metodu nebo metodu, kterou si stáhnul z hůry od těch mistrů, o kterých jsi hovořil. Ale já bych ještě přeci jenom tě poprosila ve stručnosti ji představit, co všechno, ať už psychosomatika, emoce nebo prostě vztahy, co všechno to obsahuje a jestli je to na delší dobu, anebo jestli máš nějaký fígl, jak to vlastně funguje? Ano, to funguje úplně jednoduše. Když jsem vlastně někomu pomohl a najednou jako doplnil jsem o to svou energii, i teď diváci třeba, kteří jsou citlivější, můžou cítit tu energii, jo? Pomohl jsem mu svou energii, já sám jsem z toho vzal na sebe, pak ze mě to sebere pejsek, jako, že to je jako celkem nepříjemný, už dvakrát jsem měl náběh na rakovinu, proto pracuji dneska tak, jak pracuji. Nicméně, pomohl jsem tomu člověkovi a nikdy to jako pomohlo úplně, natrvalo,
Ale někdy se ty lidi vrátili. Dobil jsem baterky a ty lidi se vrátili. A já jsem si furt říkal, to nemůže být, jako že by to fungovalo takhle, jako, že se furt musím jako já, že se budu dobíjet, abych já předával a pomáhal dál. To prostě takhle nemůže fungovat. No a je tam taková věc, kterou jsem pochopil po čase, že my potřebujeme pochopit to, co se stalo, tu příčinu těch věcí. To znamená, narodili jsme se do rodiny, kdy nás táta opustil. To jsme se vybrali. Já jsem se narodil do rodiny, kde mě máma opustila. To jsem si vybral. Takže nemá smysl na to nadávat, na ty situace, ale přijmout jak, takový, jaký jsou, to je můj scénář, to jsem se rozhodl žít. Takhle to chci. A teď teda, s čím já dokážu pomoct těm lidem, tak je to, že jim řeknu, tohle bylo vaše dětství, to si zpracujete jednoduše. Přijímám, že táta mě opustil, když mi byly 3 roky. Jo? Bum. Dovoluji si odpustit i moje sobě a pochopit, že to byl plán naší duše a volně se zase rozeběhnout životem. No, oni ty nohy přestanou bolet. Já jsem sice ezoterik, ale nejsem jako úplně ezoterik, protože jsem prošel všechny ty ezoterické kroužky, abych jako vyzkoušel, prošel, jo, od toho chození tam u bohýnků prostě až po bubnování tibetské mísy a všechno. Taky mám krásnou tibetskou mísu doma, ale neléčím s tím nikoho pochopitelně, protože to prostě, abych bouchal někomu u hlavy tibetskou mísou, jako fajn, ale ta příčina, co ten člověk pochopí. Já jsem měl takový klienta, který vstoupil do mého kurzu. Měl rakovinu mozku. Jo? A on z toho kurzu chtěl vystoupit, protože prostě tam byla práce. A že bude chodit radši, ale zapomněl mi to napsat a říkal takovou krásnou větu, jak vždycky mi ty lidi řeknou, když potřebuji ten problém vyřešit, tak oni mi to sami řeknou, co je ten problém. A on říká, já se vždycky na všechno vykašlu a nechám to bejt. A říkám, no jo, ale pane, proto máte rakovinu mozku. To centrum nefunguje, vy se na to tady v té 6. čakře vždycky na všechno vykašlete, ani mě jste nedal vědět, že v tom kurzu nechcete dělat. A on říká, já půjdu na léčení tibetskýma mísama, tam mi budou flákat tibetskýma mísama u hlavy, mám krásnou z Indie, takhle velkou. Jo? Tam mi budou bouchat těma mísama a to mě uzdraví. Říkám, tak hodně štěstí, jako vaše příčina vašeho onemocnění je to, že se vždycky na všechno vykašlete, že prokrastinujete, že nikdy nic neuděláte v tom životě. Ano, nebo někdo dělá moc, jako já jsem dělal moc, byl jsem přetížený a ta rakovina za mnou přišla ve snu a říká, mám tě ráda, ještě budeš trošku víc makat a přijdu do střev, abych tě zastavila, protože bys si riskoval horší věci. Tak já jsem nechtěl mít umělý vývod jako ve svých tenkrát 45 letech. Je to škoda chodit s pytlikem. Tak jsem radši si dal měsíc volno. No a teď teda k tomu stahování. Lidi chodili do praxe, já jsem postupně vytestovával, paní přišla, bolela jí pravá noha, nebo pánev, nebo cokoliv, já jsem postupně vytestovával, co je zatím za tu emoci. A oni přišli příště a řekli, no a už je to pryč. Jak to testuju, přátelé? To je ezoterická pomůcka, jo? To teda kivadlo, mám na to tabulky prostě, kde je prostě stupnice a mě to ukáže v těch mých tabulkách prostě, co je ta příčina toho, tý bolesti, nebo toho, že ta paní má třeba myom, nebo toho, co se děje jako s těma lidma. Jo? Takže já to dokážu říct, dokážu to těm lidem odhalit, co je ta příčina, ale pak je to na nich, jako aby to změnili. Příklad zase. Pán, který prošel celým transformačním kurzem, jo? Proč dělám ty kurzy? Protože to není, vrátím se k tomu, jo? Proč transformační kurz? Ten objem té práce, kdy si máte uvědomit to, co jste dělali blbě, nebo co se vám stalo jako špatně ve vašem dospívání a co děláte špatně vy, to je na desítky a desítky hodin, jako abych to s těma lidma dělal já sám. Vždycky jsem s těma lidma minimálně 10 hodin musel dělat. Jo? Minimálně 10 hodin, tak, aby se prostě to tělo srovnalo. A teďka se to můžou udělat sami. To je ta výhoda. Jo? Zpátky k pánovi. Takže každý mu říkám, projděte si kurzem. Pán si prošel kurzem, říká, tak to tělo mě přestalo bolet, tohle. A tady mě bolí ty bedra dole, mě strašně bolí, má to skřípí tam nějaký tohle, všechno špatně. A říkám, kde se to stalo, co se děje okolo vás, už jste měl být dávno zdravý, jako, bez bolestí, kurz máte za sebou. No a pak jsme přišli na to, že tady ten pán, který mu byl 70 let,
tak má doma manželku, která ho manipuluje. Takže on si nemůže odjet ani na víkend sám na chatu. A řešil v kurzu to, že byl teda na ten víkend, že si potřebuje odpočinout od ní, jako každý si potřebuje odpočinout od partnera, to je normální, mít svůj soukromý čas, své vlastní. A on vlastně řešil to, že vlastně od ní nemůže odejít, protože by měl doma peklo. No tak z toho bolely ty záda. Já jsem říkal, dokud nebudeš řešit, nebudete, to byl starší pán, tak jsem mu vykal, nebudete řešit tohle, tak se nic nezmění. Prostě vy máte právo na svůj soukromý čas a nikdo vám nemá manipulovat tělem. Doslova robí jsme páteří, jo? Jak si vnímal s vohlou přední. Druhý příklad, jo? Zase chci, aby lidi pochopili, že vlastně to, co máte, to, co všechno máte jako v sobě, to je vaše. Já vám můžu pomáhat všem. A dneska mi zavolá třeba paní a řekne, hele, já bych mě bolí nohy. A já už vidím, že to nejsou jenom nohy. Že to je stejně jako u té kadeřnice, že tam je zasažený ten okruh toho srdce. Že to dopadne jako u klientky, která prostě kdysi přišla jednou a jasně, každý máte svobodnou vůli, jako můžete si přijít jenom jednou, nebo si řekněte, že nechcete, to je úplně jedno. No, stejně jak si to musíte všechno projít, zopakovat, jo, udělat, upravit, jak to bude fungovat. No a teď ty nohy prostě budou bolet do té doby, dokud si neuvědomíte ty věci od 0 do 7 let, a od toho, co vlastně jako, co žijete vy. Jo? A tady bych třeba ukázal tabulku rád toho, kdy vlastně ukážu jenom jako pravou nohu lidem, aby věděli, co si vůbec jako můžou představit pod tím pojmem, že v pravý noze, a říká se to často v ezoterice, pravá noha je mužský princip, že jo? A tam je takový to naštvání, je to agrese, třeba jo, se často říká. No, tak já vám ukážu, přátelé, tady, jak teda vnímám pravou nohu já a jak se dá vlastně pracovat v tom kurzu. Čakra plus první torzní pole, pravá noha, jo? Tak je to taky lpění na životě, materiálním světě, stón tlousnutí, ohrožení jistoty, bezpečí, řád pravidla, to je celá ta první čakra. Má za odpovědnost spodní část, zad, ischias, křečový žily, koneční, pruchy, imunity, nedostatek energie, celková slabost kosti, nohy. Říkají to často lidi, kteří měli těžké dětství, říkají, nemám energie, vůbec jsem úplně hotová. No. Takových klientek mám běžně mnoho. No a teďka, co tady v té tabulce je všechno? Jo? Toto, přátelé, odkrývám svoji kuchyni, jsou ty emoce, které jsou v té pravé noze. Toto je celá vaše pravá noha. Takže máma za mě vždycky rozhodovala, co chci a co nechci. Jo? Měla jsem třeba žízeň, ale máma za mě rozhodla před sousedkou, že žízeň nemám. Měla jsem zakázáno říct, co chci. To souvisí s pátou čakrou, to dá potom. Jo? Opravím věci najednou. Nebo nedovoluji dcerám, synům nic a musím nechat vyrůst. Nebo strach ze života, nebo strach ze života z lidí. Nebo strach z odpuštění, odmítnutí, strach ze smrti. Řešila jsem s klientkou, prošla celým coachingem, kdy si pak jí za měsíc potom natekly nohy, když jsme skončili, měla strach ze smrti, že nebude se mít kdo postarat o její děti malý. Jo? Natekly nohy. Zpracovali jsme téma, už jsem o ní v životě neslyšel. V pořádku je. Přílišné prověřování různých variant. Jo? Nebo činnost směřící chronické nesamostatnosti v životě. Matka za mě všechno řešila a nenechala mě dorůst do samostatnosti. Strašný příběh toto, vždycky, když matky už řeší své děti dokola. Želudeční neurózy ze strachu z rodičů, psychóza. Když mám bolesti, tak to nejsem já. Bojím se lítat, jsem jak neřízená střela. Potlačování vlastní přirozené svobody. Potřebuji muže kvůli sexuálnímu sdílení. Třeba je takováhle věc. Jo? Lpění na vztahu s ženami. Žárlivost vázaná na potřebu lpění na druhém člověku. A přátelé, pojďme dolů společně. A tady vidíte, kolik toho je, jo. Nebo třeba i taková věc, jako nebyli jsme hlídaní od babiček a dědečků. Jo? Jak se s tím pak pracuje? Přijímám, že jsme nebyli hlídaní od babiček a dědečků. Dovolili se odpustit babičkám a dědečkům a požádat je o průvodcovství a ochranu, i když to kdysi nečinili. Jo? Nebo tady. Prarodiče žádný na své děti ohledně vnoučat. Taky se stává. Fuj, fuj. No a tady jdeme dál a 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 dál. No a máme tady, přátelé, 300 řádků. 300 emočních zátěží. Takže toto byla pravá noha, přátelé. Jo? Těch míst po těle, kde se to řeší, máme 18.
A když to nebudete řešit vy, jednoduše, tak to za vás bude řešit váš pejsek. Archie! Například. Archibalde, pojď k nám na vysílání. Kde to bude? Kde se válí? Archibald slyší, ale nejde na slovo piškotek. Tak, piškotek, Archie! Spí někde. Tak, třeba přijde, ale já stahuju věci z lidí. Když pracují se mnou na Zoomech nebo prostě v té osobní praxi, tak to jde do mě. Ten pes, nebo i váš pejsek, vaše kočička, to stahuje z vás. A když jdete za vědomým zvěralékařem nebo vědomou paní chiropraktičkou psů, tak ty vám vždycky řeknou, když ty lidi přijdou, bolí je ruka, on přijde se psem, bolí ho noha, jo? Levá ruka třeba bolí pána, psa bolí levá packa. A nebo, dám příklad od sebe, tím, že si dokážu ty věci otestovat pro sebe a pro ostatní, tak pes jeden týden, bylo to asi před 2 měsícema, si zlomil levý lůžko vlastně drápku. Na zahradě, zničilo nic. A někdo by řekl, ale to je jedno, pes si prostě zlomil nohu. No to je teda jako bolestivý, 3 týdny to trvalo, než se to dalo do pořádku. Protože se to pořád namáhá a nedá se s tím nic podělat. A já jsem tak jeden večer seděl a říkám, ty ale teď to zase všechno ode mě přebírá, co to zase bylo mýho. Tak jsem šel do těch tabulek a vytestoval jsem si a zeptal jsem se, co je to, co ten pes přebírá, co mi zobrazuje, co se mám já zpracovat, aby nemusel trpět. Víš, co to bylo? Nespokojenost celkovou situací tady okolo. Okolo nás. A já to fakt sobě řeším hodně. Že musíme pochopit, že to je na vyrovnání. Hele, Ondrášku, jde nastavit, jde se domluvit s tím pejskem, s kočičkou, s jakýmkoliv prostě zvířátkem, který to z nás přetahuje. Jde se s ním spojit a poprosit ho, aby to nedělal, že my si to vyřešíme sami? Nejde. Ne, to je program. S tím on přišel. To máte domluvený. A Archibald dokonce byl můj první pes, jako jsem zjistil celkem nedávno. Nejde to, fakt to nejde. Ne. Zkoušeli jsme to 1000x a jednou. Tady použiju mýho milovaného doktora Mikuláše Štefana, jeho křížek nosím na krku, doporučuji jeho přednášky, všechno. A ne, že mu zase teďka všichni budete volat, budete hezky do kurzu a budete ke mně do kurzu, protože asistentka ho nestíhá, má tam 650 lidí na čekačce, takže budete si dodělat ty věci správně ke mně. Mám klienty od něj, mu sám rád posílám lidi. Prostě, aby se doplnil nějaké věci. Ale co je důležité, když jsem se ho ptal, říkám, co ten Archibald? Jo? On říká, on mi ho léčí, protože on na tom Archibald byl hodně blbý. Jasně, jako já jsem na tu rakovinu těch střev, tak on to všechno popřebíral, pravidelně dávám prostě psi na servis jako k doktorovi. Jo? A říkám, tu samou otázku jsem pokládal v podstatě, trošku jinak. A on říká, ten pes to bude přebírat, prostě a záleží, kolik to zvíře toho nabralo z tebe, tak dlouhý bude mít život. My to pochopit tomu můžeme pomáhat. Ale stejně tak, jako jsem viděl ve své praxi, že když se překročí určitý, můžeme to říct třeba Rubikon událostí, aby to znělo hezky, tak už nejde dělat nic. Už se nic neudělá. Už je to prostě, už je to za hranou. To zdraví je poškozený. Takže nepomůže nikdo. Takže tě to žene k tomu, aby ty si na sobě o to víc pracoval, hledal ty příčiny, aby vlastně on z tebe neměl co přebírat? Tak. Takže se to, zpracoval jsem si to téma. Nespokojenost. A takhle jsem seděl s tím doktorem, říkám, doktore, to mě tady tak štve, jako, že prostě jak to tady vypadá. A on říká, hele, vyrovnání. A měl pravdu. Musíme pochopit, že to je vyrovnání. To, že platím drahý prout, ale to mě taky může mrzet, že jo? Jo? Ale je to zase odraz té společnosti. Já jdu do Maďarska za kamarádama, například, tady v médiích je všechno, jaký jsou Maďaři, blablabla, nebudem říkat to slovo, jo, a jaký je to národ, jako jo, i, jo, a vůbec není pravda, já znám ty kluky od 22 let, a prostě oni jsou čestní, féroví, jsou takový jako víc chlapy, jo, v Čechách se chodí na pivo, oni na to pivo moc nechodějí, a jsou takový, jako že si donesou tu pálenku, vaří si ten guláš spolu,
dva chlapy prostě, nebo když parta chlapů v Čechách něco dělá, tak si hledá výmluvu, jak nic nedělat, mi to připadá občas. A oni přijdou, jeden krájí maso, druhý cibuli, třetí rozlevá pálenku. A je to všechno takové jako, jo, je to hezký. Jo, a nikdy vlastně se jako nepomluvá jako kamarádi. Já to v Čechách moc neznám. To je jako tohle taková česká vlastnost. Že my musíme najít toho viníka těch problémů, toho externího, za to může ten, za to může ten, za to může tenhle. A moje bývalá žena, tady prostě to zmíním, byl jsem ženatý kdysi, tak ona byla z Uzbekistánu. Žila tady od 16 let a ona mi řekla takovou krásnou věc. To mi to došlo. Jo? Vy, kdybyste neměli to Rusko, tak byste se museli vymyslet. To mi řekla. Protože vy jste národ stěžovánků. Furt na něco stěžujete. A furt za to někdo může. Někdo jiný za to může. A ne vy. Tak to bych strašně rád, aby se změnilo v Češích. Protože všechno to je jako o tom hledání toho externího viníka. To vůbec není žádný externí viník. To jsme jenom my, kteří se volí ty, co tam jsou, naletím třeba často na to, že lžou, že? A se vidí, že pak jako z toho nic neplněj. No jo, jenže, kdyby ty lidi měli zapnutý ty centra správně, jo? To znamená, jdeme od nohou, nohy 0 až 7 let, jo? Bedra 7 až 14 let, a pak už je to tak trošku jedno po tom těle, a kdyby si to opravdu zpracovali ty energetický centra správně, tak jak se to snažím učit, tak ono to pak dojede i do té hlavičky. A tady se zapojí ta šišníka mozková a ta se zapojí do toho morfogenického pole. Takže ty lidi mi říkají úžasné věci potom v těch kurzech. Říkají, hele, já jsem dostal tady intuitivně takový nápad, tady jsem tohle změnil, tady jsem tohle udělal, v jiném to prostě doteče samo všechno. Tudíž se po nás chce, nebo říkáš to i ty v tom kurzu, přijmout zodpovědnost za naše činy, za naše chování, za naše nastavení, za naše, jak to říct slušně, ne tak hezký věci, co máme v sobě a řešit to. No, jasně. Ale to souvisí i s tím, že vám někdo může dát celkem drsnou zpětnou vazbu. Jo? Jako já třeba, já to řeknu na rovinu, moje největší touha byla být v úzovkách slavný. Protože tady se v té ordinaci vystřídá spousta slavných lidí a oni vždycky utrpí jako záhadnou ztrátu paměti. Jakmile odejdou, tak potřebují prodávat své věci. Zapomenou na suchopára, že, jako, protože to se nehodí do toho krámu. Potřebuje prodávat paní kurz za 121 tisíc a ne levný kurz suchopára, aby na to mohli měli všichni. Ale paní jsem předtím léčil a tak dále. No to, takových příběhů bylo spousta. Jo? A zapomenou, protože prostě se to nehodí. Co je tvoje nejniternější přání? Co bys si nejvíc přál? Děkuji za tu otázku. Já jsem si, a to byla ta moje zátěž, že jsem chtěl být slavný, abych se dokázal dostat k lidem a pomáhat jim. Řeknu to na rovinu. Tak to je. A změnilo se to? To tvoje přání? Je mi to jedno. Já nechci být slavný, je mi to úplně jedno. Je mi to úplně, uvědomu si ty důsledky toho, když pak někde jdete a potkávají vás lidi a prostě najednou vás zdraví úplně cizí lidi, vůbec o nich nevíte, kdo to je a vy chcete mít svoje soukromí a všechno tohle. Ono to má dvě polohy. Ale chceš pořád pomáhat lidem? A to moje největší přání je, upřímně, to moje největší přání je, abych byl šťastný já a moji psi. Nic víc tam není. A když se podívám na toho Archibalda, Arčáku, pojď na zem. Ale tady mám Arianku, ta se tady má. Vždycky mluvím o Archibaldovi, ale Archibald si vybral Arianu jako svou partnerku ve snu. No, moje přišel, že bude se jmenovat tak a tak a tak to bude vypadat a nemá žádný právo to měnit. A za dva nebyla. Jo? No a takže, abych, když se podívám pak tomu psovi jednou do očí, až bude odcházet, tak abych řekl, udělal jsem pro tebe maximum. Snažil jsem se nemít ten stres každý den jako z práce, snažil jsem se nebýt nemocný, snažil jsem se chodit s tebou na ty procházky, snažil jsem se chodit po lese s tebou. Aby tam nebyla ani jedna ta promarněná vteřina. A budou. Abych se prostě na něj mohl podívat a říct mu, takhle to bylo dobrý.
Jo? Tak to je moje přání. Takže v pátek jsem nešel s bývalými kolegy prostě z práce z Nokia na pivo. Odal jsem na hory, aby pejsek mohl chodit ráno po horách, aby prostě byl ráno na horách, aby měl tu procházku, protože bolej kluby už stárne prostě, jo, dostal, hrozně ze mě sebral. Jo? Takhle to je. Minulý rok jsem nejel ani jeden den na běžkách, protože prostě radši jdu s ním. Už nedá se mu 20 km na běžkách, už je starý. Jo? Tak to jsou moje přání. Dodal bych tomu, aby se vyvíjela společnost, protože to je ten důvod, proč se neustále jako vracím. Proč se sem vrací doktor? Aby se lidi vyvíjeli. A oni na to kašlou. Ve většině případů. Vlastně většina lidí začne pracovat sami na sobě, až když něco bolí. Není tam žádnej... Tohleto, ta práce s těmi emocemi, to, co ten kurz, to by se měl učit na základní škole normálně, nebo na střední. Řekněme střední škola. Jo? Ne vysoká, ale střední. Pak se můžeme bavit o tom, že si zapojím nějaký kundalíny, hraní a podobně, ale třeba já jsem dostal příkazem od svého eurovedického doktora, že já se s tím mám hrát až po 60, jinak mě to zničí. Jo, to musí být opravdu mistři, který vám řeknou, jako ty máš možnost. Mě pak volají ty lidi prostě z psychiatrických léčeben, jako že si nechali něco zapnout a paní neví, co, jo, protože slyší hlasy. Jo. Mně stačí dneska vlastně tím, jak se člověk dostává veš a veš, já potřebuji být víc a víc od té společnosti jako vzdálený. Já se vracím k té Praze, prostě z těch hor. Já už cítím tu deku té Prahy. Tu energetickou, jako tu deku toho, jak to prostě tady každému šrotuje v hlavě, co se stane, nestane, bude, nebude, jak vydělám, nevydělám. A strašně se to jako násobí vlastně v poslední době, protože ty lidi jsou opravdu jako high a nemají peníze. Ale co kdo pro to udělal, aby ty peníze měli? Aby jako si řekli, co chtějí? Tady se zvednul odchod z důchodu ze 65 na 68, nebo v kolika možná půjdu já. Ve Francii 2,5 roku bojovali po ulicích s policajtama, prostě aby se to nezvedlo, ukázali svoji sílu, neudělalo se to, nezvedly se ty topní olé a Češi čekají v hospodě. Kam narážíš? Co se po nás chce? Co je za tebe ta největší příčina toho problému? Příčina problému je, že Češi nemají svoji sebehodnotu z nějakého důvodu. Jaký mají kvality? Aby jsme to trošku konstruktivně vyvážili, aby jsme se mohli zamyslet nad tím. Mám takový pocit, že už od té bitvy na Bílý hoře, prostě kdy došlo jako k nějakým věcem tady v české společnosti, rituální vražda na Staroměstském náměstí a podobně, tak spousta těch, jako, kteří byli jako tou, řekněme, tím odbojem, no tak nejsou, že byli vyvražděný. Tak od 400 let vás někdo zabíjí, že jo, neustále. Ty, co zvednou hlas, tak jsou poslední do vězení, nebo se jim nějaký persekuce jsou udělaný. Tak lidi jsou prostě stichaní, čekají na to, že prostě se to nějak stane, jako v těch volbách, že to někdo zařídí za ně. Ale jak to můžou zařídit lidi, kteří jsou z jedné party? My se dohadujeme, který otrokář je lepší, a oba dva jsou otrokáři. To je ten for. A pak udělají demonstraci náměstí a nazvou to demonstrace proti chudobě nebo něco. Nemůžeme dělat věci proti tím posilem. Demonstrace za mír. Orbán udělal demonstraci za mír. Pro mír. A to je rozdíl, mír. Co? No. A moji kamarádi z Maďarska tam normálně se domlouvali v té skupině Vibroví, kde jsem s nima, tak se domlouvali, kdo tam bude. Normálně oni tam jako šli. A tady ještě řeknu jednu věc, která je důležitá. Před tou koronou jsem tam jezdil a půlka lidí ho nenáviděla, toho Orbána, a půlka lidí ho milovala. No a nechci tady dělat nějaký politický projev, jenom jako to vysvětlení toho. Teď tam přijedu a i ta půlka, co ho nenáviděla předtím, tak řekne, no jo, ale on držel každý své slovo. On bojuje za nás, on prostě nám vyjednal levné ceny energii, jako my nemáme strach. Já tam přijedu, já tam necítím, já o těch kámošů maďarských nemám žádnou připomínku k tomu, že by oni měli strach o to, jak se budou mít. A to ta Budapešť. A to tam ty kluci seděla, jsem vyprávěl ten příběh z Čech. A oni na mě jenom koukali a říkali, proč se to necháte líbit tohleto? Tohle a kde je teda ten problém? No prostě kde je ta příčina? Ty hranice, druhá čakra, bolej všechny záda, bedra. Nemáme nastavený ty hranice, prostě šéf na nás kašle, nepřidává nám a my sedíme a jsme sticha. Něco se stane, někdo nás střípne a jsme sticha.
a čekáme, že se to změní. Jakože my zvolíme, jako, aby to pro nás udělal. Ne, ta změna přichází z nás. A to už říkal mimochodem teda Ježíš, jako, který se takhle přijít taky. Jako ta změna přijde z toho, že my ty věci uděláme jinak, že my si nastavíme vlastní hranice, že my řekneme bývalýmu manželovi ty pacholku, ty mi neplatíš výživný, prostě pořádný, já žiju s dcerou v chudobě, prostě tak si to zvedneme, to výživný o 500 euro, jo, a aby ty jsi bohatý a já nemám nic, klientka z kurzu zvedla to manželovi a říká, tomu životě nemůžu říct. A tak já jsem taky googloval takhle kivadlem a říkám, ne, mi ukazuje, že byste, a teď nevím, kolik to bylo, jestli 300, 500, to je jedno. Hodně peněz. Jo? A říkám, ty bys to měl říct o tuhle částku jako větší, jakože to je tvůj nárok na to, spravedlivý. No a ona, paní pak za měsíc a půl přijde a říká, tak já jsem mu to řekla a on si neměl žádný problém. Aha. Tudíž si nevěříme, tudíž nemáme odvahu, sebedůvěru. Ne, dáme ty výjimky. Pozor, tohle princip jsem měl v sobě taky. Krásně jsem si to zvědomil, když jsem jel na přednášku doktora. Takhle jsem stál mám takovou starou dodávku Sprintera z roku 2008, předal jsem na obědku, jsem v tom strašně šťastný. A já jsem zabouch dveře a to auto se zamklo. Jenže já měl klíče vevnitř. Aj. Prostě nějaký kraťas někde. Chyba Matrixu. A začal jsem hned kolem sebe. Už je to další dobu teda. A začal jsem hned kolem sebe. Kdo za to může, že mě se zamklo auto? Ty jsi měla partnerce, něco jsem řekl. Ty jsi měla ty klíče vyndat, nebo... A úplně jsem se zarazil. A říkám, no to není jako přece problém jako někoho cizího. To jsem já, ten blbec, který si tam jako ty klíče neměl u sebe a zabouk si dveře a říkal si, že se to auto nezamkne, a se zamklo. Chybou. Jo? To není, že ty politici... Ten my v sobě nemáme, my jsme závistivý národ, plnej zášti, teď se to jako krásně ukazuje, kde se úspěch neodpouští. Vždycky se to říkalo, že prostě všichni byli úspěšní v zahraničí. Navzájem si vykrádáme prostě všechno a divíme se, že máme politiky, které nás okráje. Jo, a to neříkám, že všichni. Cestáci tady, vy se snažíte, hledáte ty cesty. Jo? I lidi, kteří se na to budou koukat třeba u mě na tom Facebooku, tak hledají ty cesty. Všichni hledáme ty cesty. Já jsem opravdu prošel a utratil jsem spoustu peněz za všechny ty kroužky a zájmové skupiny a dělal jsem úplně skoro všechno. Jo, abych pochopil, že vlastně ta jediná příčina je pochopit příčinu toho problému, správně to zpracovat a změnit. Jako třeba paní v kurzu, například, která zase prošla celým kurzem, jo? Bavíme se teďka o těch případech, kdy to ještě potřebuje docvaknout něco, jo? Většině 98% lidí to prostě docvakne v tom kurzu, nebo 95% a je vyřešeno. A ona teda jí přestalo bolet celé tělo, paní na úřadě, 55 plus něco, přestalo jí bolet celé tělo a říká, ještě mám ten myom. A já tím, že dokážu to vytestovat prostě, tak říkám, no a ten myom tam je kvůli tomu, že vy jste v té práci nešťastná, ne? Šéf je na vás zlej, lidi jsou na vás hnusný, jako na úřednici, prostě můžete za to, vy jste ten stát, že jo, pro ně. Jo, a ona říká, no to je strašně, jak se chovat teďka to. Mě taky šéf, mě taky prostě tady je na mě zlej, já chci odejít a říkám, jakou máte kvalifikaci? A ona, učitelku v mateřské školce. Říkám, proč nechcete dělat radši s dětma, než s lidma na úřadě? No já bych mohla, jako no, ale já se bojím dát výpověď. Říkám, no a to tělo, vaše tělo už nechce, jako, jo? 8 hodin denně v tom zle bejt. Proto máte ten myom. Tak příště jsme seděli a ona říká, no a už jsem začala i blbě vidět. A říkám, proč? A ona, já jsem si řekla, já už jsem měla tu výpověď napsanou, pak si mi roztrhala, zahodila, že jsem měla strach a tam se s ní asi pracuje dál, jo? Přijímám, že mám strach z toho, co bude, jakou si najdu práci, dovolu si pochopit, že vždycky budu pod ochranou, nebo dovolu si pochopit, že najdu to nejlepší pro mě. Tak už se chce vyvíjet. Se někam za zábavou, legraci, ne ty dramata, už bylo dost. No a takže jsem si řekla, že už by bylo možná by bylo nejlepší, abych oslepla, abych na tu práci neviděla. Tak jsem za 14 dnů tak strašně zhoršil zrak. A já říkám, prosím vás, dělejte si, co chcete, ale nedávejte si tam tyhle ty blbosti. Mně přišla jednou paní, se jsem doklepala na Zlatý kopec ke mně, jo? To je místní název Zlatý kopec.
na zlatý kopec se doklepala s hůlkou, slepá. Prosím vás, to je 1,5 km od autobusu. Po Polňačce, jako jo, kamarádka s ní teda šla, dobře, ale jako už jenom takový jako výkon. A já říkám, jak jste oslepla, prosím vás. A to je přesně ten rubikon událostí, tam už neudělám nic, jo? Prostě problém. A ona říká, no já jsem oslepla, protože mi celý život máma říkala, ty budeš jednou slepa. Já normálně viděla, jako dítě. Takže rodiče, pozor na svá slova. Jo. Pomožte sami sobě hlavně, lidi. Mějte rádi sami sebe, nedělejte ty věci pro ostatní. Jo. Dám zase příklad ještě od sebe, protože já to prožívám stejně jako ostatní. Já nejsem jako nějaký guru, to vůbec, jako ani bych nikdy nechtěl být, ani nesedím nikde na kopečku, i když na kopečku tady sedím na zlatým, ale prostě normálně žiju jako lidský život, jako ostatní lidi. Prostě mám své normální věci, normální problémy, mám v sobě, jako většina lidí, co sobě kouká na tohle pořad, to, že bych se rozdal pro ostatní, jo? A teď přišlo léto, já jsem byl nemocný. Já jsem se 14, co? 14 mě tak bolalo v krku, no všechno, a já jsem prostě jako každý den jsem si dával na sebe ruce. Když dám na něco ruce já, tak za dva dny je zahojená zlomenina, mám to doma i potvrzených papírech od doktorů, prostě jako jo. Když jsem si zlomil nohu na Gruzi, v Gruzii na hervámní stezce, kde jsem kdysi dávno v minulých inkarnacích pobíhal, tak jsem si to tenhle rok, před pár lety projel na motorce, hezky mi tam ty místa všechny jako se připomněly, včetně toho, že mám tady furt jako dlouhodobě mám tady na displej telefonu tuhle horu a tam mi konečně v té Gruzii řekli, ale ta hora Užba, to je naše Užba a já, tak já tady tu Užbu mám 12 let v telefonu a nemám žádný jiný pozadí, protože se mi líbí. Zlomil jsem tam nohu, druhý den snad zabil kamarád. Jenom proto, abych to nemusel vidět, aby tu toho, tak jsem si ten den předtím zlomil tu nohu. Dal jsem se na to ruce, jo, byly to ty takový drobný kostičky, ty zánární kosti na noze. Nevěděl jsem, že to je zlomený, myslel jsem si, že to je naražený, tak jsem se k tomu choval, odjel jsem ještě 80 km na té motorce ten den, druhý den už to bylo lateklý, říkám, nemůžu nikam jezdit, že kamarád přišel o život z nějakých důvodů, zájezd ukončen. A přijel jsem v sobotu za doktorem do vojenské nemocnice a říkám mu, pane doktore, to bylo ve středu, ta zlomenina. Říkám, tady mám asi zlomenou nohu. On se na to koukal, takový zduklý, takový vtipálek, jako mladý, šikovný doktor, žena by se líbil, prostě pohledný mladý muž namakaný. On to koukal a říká, no, vy to máte hezky skavitovaný, to máte, jak dlouho to máte zlomený, tu nohu, to je hezky zahojený. A já říkám, to se mi stalo ve středu. A on, ne, tyhle povídačky. A já říkám, ne, to se mi stalo ve středu, tady mám fotku, podívejte mobil, my jsme byli jezdit v Gruzii na motorkách, na Enduru, na který jsem mimochodem předtím nikdy neseděl, teda jako. Jsem si prostě říkal, že pojedu Enduro, tak jako, na motorkách jsem jezdil, ale to, co jsem teda tam zažil, to bylo teda opravdu na adrenalin. No, pána to kouká a říká, no a co děláte? A já říkám, no jo, já pomáhám lidem, aby byli zdraví. A on, dělám náznak, protože to nesmím říkat, a on říká, no, ty, kdybych to nevěděl, tak bych tomu nevěřil. To je normálně prostě pro mě měsíc stará zlomenina na rentgenu. Jako dobrá. A co děláte o víkendu, pane Suchopár? A říkám, o víkendu já jdu trek, já jdu nahoře, já jdu chodit s pejskama, já si myslím, že budu chodit s pejskama hodně, aby měl dobrý kluby, zdraví. Svaly. A on říká, vy jdete o víkendu nahoře, jo. A nechcete, já vám něco musím dát, já tady budu mít problém, já vám na to něco musím dát. Vy jste přišli jak, máte aspoň nějaký hole, nebo nechcete aspoň nějaký hole, a vy s nima chodit nebudete, co? To těžko, jak budete chodit. Nebo ortézu, že bych vám dal. A ortézu asi nechcete, co? Tak já vám na to dám Ibalgin aspoň, krém. A já říkám, tak jo, tak mi napište Ibalgin. No, ono to bylo ještě nateklý, že jo, trochu, jako, jasně, že jo. A já říkám, tak jo, tak mi na to napište Ibalgin. A byl šťastný, že mi něco napsal. Já jsem odcházel šťastný, že teda jako je to hezky zhojený. Takže tak, to je ten dar, přátelé, jo. To je i to, že vlastně pak ty lidi jako říkají, že se nejenom dějou ty věci v těch jejich životech a tak, že to, že jde paní, klientka, jo, to není kec, jo,
která přišla, cestiačka, dám dvě klientky, krásný příběhy dva. Cestiačka, která přišla, celý tělo bolesti, bolesti beder, myomy, doktorka řekla, že musí na odebrání pohlavního orgánu komplet vybrat. Zapracovali jsme v oblasti emocí, neměla chlapa. Špatně placenou práci. Pekárně. Jo, s dobrým kolektivem. Kde jí to doslova, jak říkala, leželo na ramenou. Jo? Video recenze je u mě na webu. ondřejsuchopar.cz, reference, jo? Tam máte příklad. Eva se mi se jmenovala. No a po kurzu jsme dělali tu video referenci, ty neustále natáčím, aby lidi viděli, že to není jako nějaká pohádka o hadím jedu. Jo? A ona říká, tak já jsem teda bez bolestí, za lékařskou jsem došla, Češu, za lékařskou jsem došla a ta mi řekla, že ty myomy tam nejsou, nebo že jsou nějak tak, že se zmenšily, že vůbec nemusí jako ven. Že jsem a furt si jako zmenšil, jak se ztratil nějak. No a to není jako ojedinelý případ, to je normální, běžný průběh. Jo? Takže já jsem nebyl překvapený. A z čeho jsem byl překvapený, bylo to, že ona vlastně řekla, že si dokonce na ten kurz půjčila, aby, protože tomu věřila, tak si půjčila ty peníze. Skončila díky tomu v té špatně placené práci. Dostala přeplatek, který byl několikanásobek toho kurzovního, že platila nějaký zálohy v té práci něco. Takže vlastně ona šla do kurzu, dostala zpátky jako několikanásobek toho kurzovního, má zdravý tělo, nemusí na operaci vyndávání ženských pohlavních orgánů, doktorko odsouhlaseno a doporučeno, že nemusí. A k tomu ještě dostala toho chlapa, že neměla muže, dítě, sama žena, jo? A že má nádherný, krásný partnerský vztah. Jo? Haleluja. Jo, běžně s těmi lidmi řeším i v kurzech nebo potom v konzultacích, kolik mají mít odměnu třeba, když jako měsíční výplatu. Oni jdou za tím šéfem dostanou, tu jsme se potom dneska jednou bavili. Nebo jedna klientka pracovala hezky v kurzu a šla a řekla si prostě, já nemám peníze, potřeba bych zaplatit tady mamince, prostě vozejček, jo, babičce, nemám na to prachy. Potřeba bych ještě si jako něco taky na sobě zpracovat, tak bych strašně ráda, aby ty peníze, o které jsem kdy jako přišla v té minulosti, tím, že jsem dávala všem možným jako lidem a nebylo mi pomoženo až tady onře, tak bych ty peníze chtěla dostat zpátky a abych je mohla použít jako pro babičku, vozejček a pro sebe. No ona šla normálně a po první životě si vsadila sportku. A vyhrála 81 tisíc korun. Ten den. Takže měla všechno. A takhle, přátelé, když teda používáme tu ezoteriku, tak takhle mluví ten duchovní svět, když se jako pohnete z těch jako svých mantinelů, kde si myslíte, že máte žít nebo být prostě, a najednou prostě se rozlínete a řeknete, to vlastně všechno může být jako úplně jinak. Já jsem dělal v korporacích, přátelé. Léta, 18 let. Já jsem si myslel, že to je nejlepší povolání, který mám. Jako já jsem si lítal po světě, jo, bylo to úžasný, dostal jsem nabídky prostě na práce různý, v Apple a tohleto. A já jsem zjistil, že vlastně to dělat vůbec nechci, protože přišel ten archibald, který dneska vůbec nejde teda. Pak normálně dojdu fyzicky už. Se válí někde uličník. A chce nám dát prostor. A přišel ten pes a jsem se tak podíval. A říkal jsem si, hele, ten život je úplně většině. Jako. Tak já bych přál tady lidem, aby jako ten život měli úplně většině jiným. Možná jsem na něco zapomněl z těch svých poznámek dneska tady, nevím. Je to jedno, protože vy potřebujete vidět přátelům jedinou věc. A to je to, že ten život může být jiný. Já vám k tomu od srdce vás do toho procesu zvu. A teď teda, kdo chce do toho transformačního kurzu, tak může slevový kód na 10 000 korun slevu, víc už jako pro vás udělat přátelé nemůžu, na 4měsíční kurz. Tak je, ku podivu, cesty k sobě, bez diakritiky, napíšete u toho, u té objednávky cesty k sobě,
dostanete slevový kód na 10 000 korun, co vám odpočítá sleva. Dokdy tam ten slevový kód bude, nevím. Prostě, pokud vás ten rozhovor zaujmul, tak zase máme tady další princip, teda, co často lidi dělají, je, že něco jako natchne a pak se to vykašlou. Protože si řeknou, že vlastně jako, když je to dobrý, ono to zase tak strašně není, ono vlastně ta noha, když skoro, no nic, no. Nebo jako moje jedna klientka, opravili jsme, přišla s tím, že chce dítě za každou cenu, tak prostě opravili jsme traumatický vztah s otcem, který byl prostě násilník, magor, alkoholik, jako nejhorší kombinace. Takže opravili jsme druhou čakru, říkám, musíš přijít ještě na ty ostatní kola, jo, jak na tom autě. Vidím, kývadlo říká, že blbý, blbý, blbý. Ostatní místa. Tak si nechala opravit jenom druhou čakru, ženský pohlavní orgány, otěhotnění. Otěhotněla, miminko na cestě, krásný kluk venku. No a ona po letech dostala rakovinu prsu, protože se vykašlala na tu oblast toho srdce. A ego už jí nedovolilo, aby přišla ještě jednou. Z nějakého důvodu, nevím proč. Protože to byly peníze. Jo? Takže, přátelé, než, jako, dal jsem vám příklad, jak to funguje, když, a tady je ta moucha, krásná. Dal jsem vám příklady, jak to funguje, když potřebujete vzlítnout výš, doslova jako ta moucha. Ale taky můžete jako ta moucha prostě klidně sedět někde na takovém jako nehezkém místě a může vám to vyhovovat, jako třeba z nějakých důvodů. Jo? Ale fakt je to jako lepší to mít všechno zpracovaný a mít to v pořádku, protože a já jsem se rozhodl, že budu dělat hezký auta, že tak jako, že chci, aby ty lidi jako byli opravdu jako kompletní, takže snažím se, aby každý, kdo přijde ke mně, tak aby dostal tu nejlepší možnou péči se všemi možnými informacemi, které povedou k tomu, že na sebe začne nějakým způsobem pracovat, přemýšlet o těch věcech jinak a pak třeba jednou budeme mít i tady ten mír a levnej prout, no. Všichni. Vtipný je to, že já jsem napsal opravdu i těm pořadatelům, jo. Já takhle vezmu ten, prostě vidím někoho zajímavého, říkám si, možná by to ten člověk jako chtěl pochopit, jako, jak to funguje. Tady jsem opravdu jako vynalez oheň a kolo a ono to nikomu moc nezajímá, protože každý má to svoje, nějaký něco, jo. Vždycky napíšu těm lidem, prostě psal jsem i na ty demonstrace, říkám, prosím vás, nedělejte demonstraci proti, dělejte za, pro, a on nikdy nikdo neodpoví. Jo, vlastně, jako, je to tak jako vždycky bez odpovědi. Takže jsem se rozhodl, že už touto cestou nepůjdu, že už nechám všechno bejt, že nechám tady jako to jenom na lidech, kteří opravdu se tady koukají dneska na nás a třeba je to jako zavané k tomu, že by chtěli lepší společnost. Povím krásný příběh na ještě, si dovolím, byl jsem na Bali u takového jednoho mnicha, jsem si původně myslel, že to je jako jenom takový mnich. On to není mnich, jenom takový, on to byl Ratu a ten měl na starosti celý Bali a všechny ty přidružení ostrovy, hlavní mnich, tak to byl celý Bali a ty ostrovy, tu Nusa, Penedu a všechny okolo. Jo? A tyhle lidi jako velice dobře cítějí, kdo jsem, vždycky. Ty se nepletou. Jo, stejně jako můj učitel jogy, Bhagavan, prostě z 2000letý tradiční rodiny, tantrický, jo, tam Kaula Tantra Yoga, tam jsem se udělal i certifikaci učitele jogy, abych pochopil, jaký to je, a začal občas si zacvičil. Tak všichni tyhle lidi, jako ty si dokážu hezky nacítit. A teď jsem seděl proti tomuhle tomu Ratuovi na tom Bali. A on se mě tak ptal a říká, co je tvoje největší přání, jak se mě ptala ty? A tenkrát jsem mu řekl, dneska to mám jako, že já bych byl šťastný na moje pejsci a pak to teda to okolo, tenkrát jsem mu řekl, aby byli lidi šťastní a zdraví. On tak je, dneska, akorát sebe mám na tom prvním místě. Tenkrát jsem ještě spíš myslel jako na ty ostatní, tak jako myslí spousta diváků tady. No, a on se na mě podíval a říká, ha, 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 a začal se smát, ne, a jedno oko měl takhle, a druhý tak, jako on tak šilhal. A jsem věděl, kterým okem na mě kouká. A tak se začal plácat. A tyhle ty opravdu jako osvícení, tak oni to mají jako, že se tak jako smějou a mlátí těma ručičkama, ne, a furt se smějou, že jako sranda, a to je legrace, A on říká, je to, že manažer, a teď léčí lidi, pojď, uděláme rituál tady v jeskyni, to bude úžasný.
tak my jsme přišli do jeskyně, kde mu byl teda ten hlavní mnich jako pro to celý, takže oni mu přistavili auto. Já říkám, já nemůžu už na kole ani pěšky, prostě oni to mají tady tak, no. Tak hele, dokonce jsem si musel nechat na hlavě udělat tady pro lidi takhle, takovou, jak to mají, jo? Jak takový culík nahoru, jako, jo? Že to musí nosit ty hlavní tam, takže já podívej, já musel i kvůli lidem, já musel normálně, jestli tady na hlavě nechat udělat tohle, aby mě jako brali, jako, že jsem teda teďka ten hlavní, ne? Tak to nosím teďka takhle, jako culíček nahoru. Já nesmím jezdit na motorce už, protože bych neměl, jako nebyl vážený. No a tebe, Ondřej, tebe bych klidně udělal, zasvětil a udělal bych tě klidně hlavním mnichem pro Českou a Slovenskou republiku, buddhistickým. A já říkám, to je výborně, já si nechci, nepotřebuju. A on, já to udělám, já budu delegovat pro Čechy a Slovensko, budeš hlavní mnich, tady můžeš ke mně přijít na trénink, já tě tady budu učit všechno. Tak mi pak dal ty mudry, ty sestavy, abych se učil a tohle. A já říkám, asi ne, já to nepotřebuju úplně. A on říká, tak mi vylečíš tady jednoho mnicha, pojď, uděláme tady. Tak co moje? Co moje? Já už nemůžu léčit, on říká, já už nemůžu léčit, protože já jsem už tady tam teďka nehlá, ten hlavní a ty už nemůžou, jo, zase. A já jsem ještě říkal, jo, já nechci být hlavní mnich pro Čechy a Slovensko a dělali jsme si legraci z toho, to nebylo myšlení vážně, jo. Jo, ale protože bych nemohl jezdit na motorce, já rád jezdit na motorce a on, ne, do vás si můžeš dělat, co chceš, jenom tady, že nemůžeš jezdit na motorce, jako, že tady já nemůžu jezdit na motorce. Jo, doma můžeš jezdit na motorce, v pohodě. A teď tam měl toho mnicha, ne, a on říká, a má epilepsii. A já, ty se ptal, jak to teda to chodí, a mě to tak nějak chodí. A já říkám, nemáte moc starostí. A on, já mám furt samý starosti, ten mnich, ne, tam, já mám starost o rodinu, mám starost o manželku, mám starost o všechno, starosti. Tam nemá co dělat, tam má furt starosti, jako to bych chtěl vidět v Praze. Jo, a já mu říkám, tak to je jeho problém. A on říká, no tak to, a je to. No a zašli jsme do té jeskyně, krásný rituál tam byl, mimochodem tam lezlo asi takovouhle dírkou, jako jsme tam opravdu jako po tím obrovský komplex, to bylo schválně, že to je to ženský lůno, kterým se rodíme, jsme se narodili do té jeskyně. Tam Ganešové, všechno, jo. Ganeša taky za mnou byl jednou ve snu, to byl taky vtipný, jsem se přišel z Indie a ten přišel ve snu a udělal mi jako krásný sen a říká, tak tady seš, ahoj, zase se vidíme. No, tak to je takový povídání zase jindy, na jiný téma, ale v té jeskyni tam přišla skupina poutníků a tím bych to dneska uzavřel, se protože to je hodina už, aby to nebylo moc na lidi. A přišel archivált. Ne. Ha! Já bych to uzavřel a přišel archivált. A tam byla skupina poutníků, já se takhle vezmu k sobě, abyste viděli, velkom, protože on vždycky, když vám končí, tak vám přijde. On nechodí dřív, udělá nech. Tam podívej, tam je to obrazovky. Archivalde, koukej. No. Tak, Arianka taky se tady podívá za náma. Takže, on tam stál v té jeskyni a tam byla skupina poutníků, kteří tam přišli, ale oni přiletěli od někud 1500 kilometrů z celého, jako z druhé strany Indonésie, na Bali za ním a oni vůbec nevěděli, jestli se tam potkají nebo ne, protože on byl ten hlavní. Ale neměl s ním domluvenou žádnou schůzku, jako já prostě dal jsem pochově dar potom na děti, na školu a tak. Ale a on to nechtěl, on jako nic nechtěl jako na člověk, jako, ale prostě říká, tady máme školu, jestli chcete, co dáte. A on tam stál. A to je to, co bych strašně rád, jako aby lidi pochopili. A začal těm lidem vysvětlovat jednu věc. Tomá se před ně postavil, před tu celou skupinu. A říká, vy, a teď bude ta Arianka ještě. Ari, pojď se. Ona se nechce, ona je holčička, ona se nechce moc ukazovat. A je Arianka. No, šikulka má. Tak. A on těm lidem říká, vy budete šťastní. Jako vy. Vy, jako ty, ukázal tam na nějakého toho chlapa, říká, ty se učiníš šťastný. Ty budeš šťastný. Z toho svého štěstí uděláš šťastnou tvoji rodinu. Když ty budeš šťastný a spokojený. Ta rodina z toho štěstí udělá šťastnou vesnici. Tím to nekončí. Z toho šťastný vesnice bude šťastný ten les okolo. Ty ryby v tom potoce, ty zvířátka v tom lese. Z toho tohle štěstí bude šťastná potom celá naše země. Okres, země, celá planeta. Všechny zvířátka, všichni lidi. Ale to štěstí, to začíná od toho, že si ho začnete tvořit v sobě.
Já bych všem strašně moc rád popřál z celého srdce, aby až se takhle podívají jednou na ten svůj život, aby řekli, to byl hezký život, který byl dobře prožitý, byl plný štěstí a radosti. Jasně, nemůžeme mít oblohu bez mráčku, to by nešlo. Ale stejně tak, jako já v tom létě, když jsem se přepracoval a uvědomil jsem se, že hodně rozdávám, a že jsem to uvědomil a zpracoval, že se rozdávám, tak najednou ta nemoc druhé nebyla pryč. To nachladnutí. Co by si popřál všem divákům na rozloučenou? Ať začnou u sebe. Ať začnou u sebe, i když je to nebolí třeba. Protože pokud tady chceme být jako trošku ezoteričtí, tak tím, že začnou pracovat se mnou, tak se dostanou těm vyšším sférám. Automaticky se to přiřadí všechno. Nebo sami na sobě, že jo? To. No. Prostě ta message, jestli jsem ji správně pochopila, je, že máme v sobě obrovský potenciál štěstí a lásky, ke kterému se máme vydat naproti. To je celý. To je, co má být celý ten for. Žít bez strachu, mít jako opravdu srovnaný sami v sobě ty věci a vědět, že když přijde špatný den, tak prostě se přijde jako lepší, jiný. Jo? A věnovat se sobě a svým jako zvířecím parťákům, no, pochopitelně. Prostě ty jsou na tom nejvíc jako nevinní. Jo? Ty jsou závislí na něco jenom kýdlu, že? Jako jestli to je dobrý nebo špatný. Máme za ně zodpovědnost. Máme zodpovědnost i sami za sebe a no. Za naše vzorce. A je na nás, co s tím uděláme. Jsme si vybrali. Tu hru jsme si sami naplánovali. To je největší fór, že my jsme to sami naplánovali. Sami to takhle chceme a pak to bojkotujeme ještě v tom průběhu jako někdy. Jo? Takže nečekejte, přátelé, na to, až se vám něco jako poruchá na tom autě. Dělejte servis pravidelně, jak říkám. Někomu vyhovuje servis po 30 tisících, jak říká výrobce. Všichni víme, že měnit volej máme po 15, aby se na tom motor nerozbil, že výrobce chce, aby se rozbil. Tak já doporučuji těm lidem, ať to udělají včas, ať si to nerozbíjí, protože je to jako fakt jednoduchý. Je to strašně jednoduchý. Je to strašně jednoduchý to udělat. Projít se ten svůj život a mám i lidi třeba v tom kurzu, který říkají, hele, já jsem do toho kurzu jako šla s tím, že mě vlastně jako nic nebolí, ale já jsem našla cestu životem, našla jsem jako energii, zpracovala jsem si to odpuštění těm rodičům. Jo, a dokud vás ty lidi budou štvát okolo, dokud vás kdokoliv jako bude štvát, rozsvítí se vám to červené světlo, když na vás promluví, tak to nemáte hotový. Budete se potkávat. A jak říká, nechci krást slova lidem z úst, tak tohle říkal Mikuláš Štefan, zrovna to, co řeknu, je, myslíte si, že jste osvícení? Zavolejte svojí matce. Jo, takže jo. Až budete mít ty témata všechny zpracovaný, tak už tady nikdo z vás jako nebude, takže máme jako furt co dělat, jako nebojte se, že kdybyste to měli hotový všechno, tak tak to nemáme nikdo. Ondrášku, my ti neskutečně moc děkujeme za tvoje povídání, za tvoje sdílení. Kdokoliv z vás se bude chtít milí diváci připojit do kurzu, Ondra vám už všechno pověděl a veškeré informace naleznete i pod rozhovorem, veškerý slovový kódy a tak podobně. My ti za ně moc děkujeme. No. Vážíme si toho. Rádo se děje. Cestáci jsou prostě jako fajn, jako co si bude nalhávat. Jsou to lidi, kteří jako chtějí na sobě pracovat a tak ať mají tu šanci, protože prostě kdo jiný to tady asi už bude posouvat. Já ještě doplním takovou věc. Mě nikde moc neuvidíte v dalších médiích, přátelé, protože teď jsem měl něco v jednom médiu, jako nějaký rozhovory a vlastně jenom tady jako na cestách k sobě vlastně mě zvete, protože já nemám ten titul. A když mi dával Sai Baba dar léčení, tak on mi dal takový papír jako ve snu. A říká, hele, ta vaše civilizace je postavená na papírech, tak tady máš taky papír. Takový virtuální jako. Aby si jako měl papír. Jakože, začal jsem strašně smát, ne? Říká, tak tady máš papír na to. Máš na to dokument. Jo? Tak já ty dokumenty tady v tomhle reálném světě nemám, nejsem doktor ani psycholog,
prostě nemůžete mi potkat nikde jiné, protože vlastně ten systém postavený na tom, že všichni potřebují alibi jakoby pro sebe. Jo, že co vám ten suchopár říká, když nemá ten titul? Když má jenom dar od Pána Boha. Na kterém taky tvrdě dře, že jo, nic není zadarmo. Tak. To mě stálo nějaký úsilí, ale dost, přijde to vždycky tak, jak to naplánovaný. Přátelé, nepřeskakujte ty životní lekce. Jo? Jděte postupně. Pokud vás tvou rodiče nemáte, nemá smysl ani si dělat zasvěcovačku na třetí oko, pokud vás tvoje matka. Prostě to si sebou všechno odvezete. Jedete na jogu někam na druhou stranu světa, stejně si furt vezete tu nenávist k tomu tátovi nebo tomu bývalému partnerovi. Ještě dopovím, je například z Bali, dvě holky, jsem mi tam pomáhal, měli rozbitý ramena, levý rameno. Tak oni odjeli na Bali, protože a obě měli stejný příběh, nešťastná láska, že se nedokázali zbavit myšlení na toho chlapa. Tak odjeli na Bali, ale tam ty energie jsou tak strašně silný, ještě jako proti Čechám, že vlastně jedna bohužel spadla si po týdnu pod kamion, těžká nehoda, půl roku ležela na zádech, mám přišla o život, levý rameno, vytestoval jsem, říkám, to bývalej, oni nebyli jeden, oni byli dva, já nevěděla kterýho. No a ještě majitele firmy, nějaký jako kamarádi, no, strašný. No a ta druhá zase jako bývalej jenom, jako jo. A ta zase dostala ránu do toho místa surfovým prknem. Takže nečekejte, jsou to ty věci, které u toho Archibalda, jo. Levá nožička, moje nespokojenost s tou situací okolo, druhý den jsem se do té nohy bouchnul, tak jsem to zpracoval. Přátelé, děkujem, nebudu vás zdržovat, já bych mohl povídat asi 2 hodiny. Tak. My víme, ale děkujeme moc, bylo to s tebou fajn a věřím tomu, že divák, který to tak ucítí, tak si k tobě cestu najde. Děkuju všem, těším se na vás. Adriano, za krásný rozhovor, díky. Taky, mějte se báječně. Tak.